Čau lidi, já vás zdravím a vítám vás u tady toho vlogu, ale nejdřív intro. Takže tady ten vlog, jak jste si určitě z názvu videa všimli, bude o československém YouTube. Ale tady to téma už točilo alespoň 1 000 000 youtuberů. Tak jo, ale já to zkusím skopírovat a dát k tomu své názory. Takže jo. Ty vole, proč? Co si o sebe myslíte, fanoušci, jakoby? Já mám fanoušky úžasný, fakt super. Píšou mi, udělej tady to, udělej tamhle to, máš hezký videa. Potom jsou tam ty čuráci, co píšou, jsi kletén, jsi píča, jsi debil, jsi kokot. Hej, dal jsem ti dislike u všech videí, prosím. Ale teďka apeluju na ty diváky těch větších, třeba jako Goga. Ty vole, oni mu teďka naspirovali garáž, nebo prostě takovýhle úplně píčoviny. Proč? Vy byste měli být teoreticky rádi za to, že my vám dáváme videa, na který se můžete koukat. A vy se nám serete do života. Vy nám nadáváte za to, že točíme ty videa. Prostě proč, tyhle? Určitě 3 prdele z vás by tady to nedali prostě. By bylo úplně v prdeli, kdyby měli něco udělat. A vy nám nadáváte za to, že my děláme videa? Prostě ty vole, to jste prostě špína. To jste hrozný socky, jste kokoti, jste píči. Proč to děláte, ty vole? Já teďka apeluju na všechny moje hejtry, na všechny hejtry na světě, na všechny hejtry na československém YouTube, na všechny hejtry v celém vesmíru. Zkuste udělat jedno video, který bude lepší třeba než moje video. Neříkám, že teďka moje videa jsou nějaký převratný, super, anebo něco. Ale určitě všichni z vás, ty posraný hejtři, by udělali 1 biliontinu toho, vole, co umíme my jako youtubeři prostě. Já mám teďka 41 odběrů, asi za 11 nebo kolik videí. A jsem za to hrozně rád. Možná jsem podle Johnny Valdy vyrychlotvaška, ale u těch videí se snažím. A snažím se do toho dávat co největší takový ten elán a snažím se u toho. Ale vole, půlka z vás mi řekne, fuj, máš hnusný videa. Ty vole, teď vy mi to píšete i do zpráv na Facebooku. Tak se na to do piči nekoukejte. A fakt zlepšíte tím svět. Zlepšíte tím YouTube, vole. Nebo fakt se třeba teďka apeluju na ty ostatní, ty hodný. Snažte si taky udělat své videa, ale aby měli hlavu a patu, abyste tam netočili video z Minecraftu, který tam budete komentovat mikrákem za 30 korun a snažte se jakoby ten československý YouTube obohatit, protože my ho tady změníme. My to prostě zvládneme, že ten YouTube bude určitě půlka toho stejně dobrý jako třeba americký. Prostě my to zvládneme. My to zvládneme, my youtubeři a hodní diváci, super diváci, to zvládneme. Ale musíme se do píči snažit a ne, že tady ty vole budou diváci nebo sledovatelé nadávat za to, že vydáváme videa. Teď ty vole, kde to jsme? Prostě vyserte se na to, buďte rádi, že my vám ty videa dáváme a ne, že ty nás budete hejtovat. Jestli se vám to nelíbí, tak se na to nekoukejte, ale věřte tomu, že my a ty Gogo, Smusa, Pedro, všichni, Valda, Johnny Valda, ten Prankolis, jak se jmenuje, my to prostě zvládneme. My to fakt zvládneme, kluci. My to zvládneme, diváci, my to zvládneme, lidi, co se koukáte na tohle video. Ale ty vole, musíte nás jakoby zkoušet podpořovat. Já, když se koukám na kluky třeba a ty nejfej, tak ty mají prostě, to je nakopnete. Každý like je pro youtubera jako kdybyste ho prostě, kdybyste mu dali korunu prostě a ten youtuber byl přitom bezdělák na ulici. To pro něj je hrozný zahřátí u srdce. To jsem každý odběr, tak kdybyste mu dali 10 korun. Když mu napíšete do komentářů, máš super video a ještě mu udělat tady to máš hezký, tak to je jako kdybyste mu dali 100. A když mu dáte všechno tady to, tak to je pro něj fakt hrozně moc zahřát. Hrozně moc ho to zahřeje.
a on má potom chuť a jde prostě točit další video. Ale ne, když mu nějaký tamhle kokot napíše, máš hnusný videa, dávám dislike, nevím proč, nelíbí se mi to, já bych to určitě zvládnul líp a odebírám tě jenom proto, abych ti mohl dávat dislikey. Proč? Vy jste retardovaný? Prostě vyserte se na to. My to prostě tady zvládneme. Já a Kudla to tady prostě dáme, my to tady změníme, ale musíte nám k tomu pomoct. Kluci tady z československého YouTube, já a všichni, kdo teďka začnou natáčet, tak pojďte do toho, my to tady zlepšíme ten YouTube, ten bude na světový kvalitě, ale musíte se do prdele snažit. A to není jenom o tom, jestli YouTuber dává dobrý videa. Samozřejmě musí dávat dobrý. Ale je to taky o dobrých fanoušcích. A ty fanoušci, když nejsou dobrý, tak je to na hovno. Může se to všechno dát vyhodit a je to na hovno. Ale prostě, vy nám v tom musíte pomoct. Teďka si budete myslet, že kopíruju Adama Jichu, Johnny Valdu a takhle. Ale my to zvládneme. Takže jo, jestli s mým videem souhlasíte, tak rozhodně lajkujte, komentujte, sdílejte, prosím odebírejte a čabás. Čabás.